jednotlivé, co se měří, jestli délku nebo průměr, to jsou vždycky volby vlastně tabulka všech, všech parametrů, co vlastně bude chtět měřit. Tady jsou potom volby jednotlivé, co se měří, jestli délku nebo průměr, to jsou vždycky volby vlastně tabulka všech, všech parametrů, co vlastně bude chtět měřit. Tam tady vyberu nějaký, to jsou vlastně, tady se vybírají utínače potom, protože byly to jednotky na standardní utínače. A jazykově nevíš, jestli to má jenom češtinu nebo je něco jiného. No, to je jenom němčinu. To je kdyby tedy přiložené, ale má to základy to v němčině. Všechno ostatně německu. Tak zase tam je dimoštítek, ale možná by něco mělo vědět. Ten zelené. Tak se to vlastně tady zablokuje. Dá se tisk.